Takže čau lidi, vítejte při tomto velmi krátkém tutoriálu na GameMaker, jak vytvořit jako kurzor, jako myš, abyste ji měli v GameMakeru jinou jako. Takže musíme si ji vytvořit, jak by jako měla třeba vypadat. Dáme si tenhle originální a teď bychom si ji měli nakreslit, takže asi nakreslím takhle nějak. Nebo asi nějak, já si nakreslím nějaký list třeba, počkej, nějaký list si nakreslím, takhle, třeba takhle, to už je jenom na vás, jak si to vytvoříte, ten svůj kurzor. Já jsem si vytvořil takový prostý. Nějak to poznačíme ten vrch, je třeba takhle červený, takhle a pěkně to máme. Tak, teď si vytvoříme nějaký objekt a dáme tady create a teď tady create. Máme tady, co potřebujete k tomu, verzi Pro, GameMaker Pro. Někdy dám i tutoriál, kde ho stáhnout, jestli ho nahoru nemáte, tak dáte fuk. Takže si tohle pěkně dáte tady, když si dáte ten sprit a to je všechno. Tak a teď tady máte ještě ty možnosti, takové ty, to je ještě show a to si nedávejte. To radši nechtějte vidět, co to dělá. No, takže si dejte tento objekt, dejte si ho tady, si to můžeme nějak svědčit, takhle. A teď si to můžeme třeba, teď se nám to načte, máme to tady takhle nádherný a už to tady vidíme, a už nám to zmizelo a máme tady to úplně nádherný, vidíte, je to moc pěkný. Jako nemusí to takhle být, ale kdyby se ptali na obrovský kurzor, který třeba uděláte, nebo na úplnou tečku, tak se to dá taky udělat, já vám to ukážu hned. Takže můžeme si třeba udělat takhle jenom tečku. Můžeme udělat černou. Spustíme hru a vidíte, máme tady tečku, s kterou si můžeme normálně hrát, a nebo když to uděláme fakt velké, to pak nebude moc pěkné, ale můžeme to zkusit. Takhle tenhle giga kurzor můžeme tady nakreslit, něco takového hnusného úplně. Tak. A teď se podíváme. Fakt to jako vypadá hnusně, když už je to moc velké. Takže radím vám. To je tak na nějakou hru na chytání. Mluvíte, jak tady budou poletovat a no. Takže děkuju, že jste se podívali na dnešní díl tohoto tutoriálu v GameMakeru. A já se s vámi teda pro dnešek loučím, uvidíme se u Let's Play, Gameplay nebo takové věci a čau.